Milí přátelé, milé dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych se vám představil. Jsem Dušan Zahoranský, jsem studijní prorektor Akademie výtvarných umění v Praze a zároveň jsem jeden ze školitelů oboru výtvarné umění. Doktorské studium na akademii máme de facto od konce 90. let a jsme jedna z nejstarších institucí, která se doktorátem ve volném umění vůbec v Čechách zabývala. Paralelně s obory volné umění je u nás možnost přihlásit se s výzkumným projektem v architektuře, v restaurování a v teoriích a dějinách současného umění. Tyto čtyři linie mají momentálně odlišnou jakoby časovou stopu nějakého přijímacího řízení, ale aktuálně jsme schopni přijímat studentky a studenty ve všech čtyřech oborech. Doporučuji samozřejmě podívat se na web. V záložce Věda a výzkum, doktorské studium naleznete příklady doktorských projektů našich stávajících výzkumníků, tvůrců a umělkyň. Také je možnost přijít se podívat na veřejnou obhajobu disertací našich stávajících končících doktorandů, a tím jsou David Bem a Jana Orlová. Tyto disertace, obhajoby disertací se odehrají 6. a 7. 12. Jste srdečně zváni. Budete vidět typ, charakter práce, který u nás pěstujeme právě v oboru teorie a dějiny současného umění a volné umění. Přijímací řízení začíná v únoru a končí posledním únorem 28.2., kdy předkládáte svoje přihlášky skrze elektronický portál, skrze odkaz na stránkách avu.cz. Doporučuji předtím, než přihlášku podáte, kontaktovat potenciální školitele, školitelky a konzultovat s nimi vaše záměry. Máme bohaté zkušenosti s tím, jak si svůj výzkumný záměr definovat, jak ho popsat a případně doplnit dokumentaci z vašich tvůrčích odborných realizací. Naše škola na to, abychom mohli komunikovat navzájem i s veřejností, máme speciálně definovanou roli koordinátora pro doktorské studium, kterým je Ondřej Budeus, který taky krátce doplní moje informace a je jakýmsi mediátorem mezi všemi vrstvami toho doktorského studia. Obvykle se v dubnu koná kolokvium, což je taková přehledová veřejná událost, kde všech našich 35 doktorandek a doktorandů v 20-minutových blocích představují svoje práce, takže doporučuji i po tom, co si svou přihlášku podáte, najít si čas a vyhledat nebo vyslechnout si to, co se na AVU děje v různých oblastech. Pro ty, kteří by se chtěli zorientovat v tom, jaké formáty doktorandský výzkum vůbec může mít, existuje jednak literatura, jednak je zajímavě zpracovaná zpráva o doktorandském studiu, kterou právě připravovali naši kolegové a kolegyně. A také vlastně existuje research katalog, který můžete vyhledat, který je vlastně iniciativou klastru severských škol, které vytvořily databázy všech, dejme tomu, hlavních uměleckých institucí v Evropě, skrze které si někteří doktorandi a některé doktorandky své výzkumné projekty publikují. Takže v té databáze research katalogu naleznete desítky rozpracovaných, ale i ukončených projektů, které se rozprostírají od performance, práce s textem, s designem, s malbou, se zvukem a ta struktura a
jakoby obsah těch projektů vám taky může velice pomoct v tom, jak si svůj projekt a svoji přihlášku nějak definovat, popsat. Nově jsme na Akademii výtvarných umění reakreditovali obory restaurování a teorie a dějiny současného umění. Tyto obory jsou 4leté. Pracujeme na reakreditaci architektury a volného umění. Znamená to tedy, že 4 roky v těchto 2 nově akreditovaných oborech můžete pobírat stipendium, které je aktuálně nastaveno ministerstvem školství na 11 250 korun měsíčně. To vás na základě nějakých definic opravňuje být plnohodnotným členem akademické obce AVU. Ve studijních plánech jsou pak definovány vaše nějaké povinnosti, které se snažíme nastavit tak, aby nebyly přehnaně vyčerpávající, protože nám je jasné, že v této fázi vašich profesních kariér se živíte, máte rodiny, takže to studium je vždycky možné přizpůsobit vašim možnostem a vizím. Těším se na setkání, neváhejte kohokoliv se školitelů, školitele kontaktovat. Na katedře teorie a dějin umění jsou to ti pedagogové, pedagožky, kteří teorii a dějiny současného umění vyučují. V ostatních ateliérech jsou to de facto všichni vedoucí pracovníci, pedagogové, pedagožky. Držím vám palce a těším se na setkání. Dobrý den, já se jmenuji Ondřej Budeus, jsem koordinátorem doktorského studia tady na AVU. A vlastně po tom, co Dušan řekl, myslím procesně všechno podstatné, tak já bych rád jenom doplnil několik myšlenek na okraji, které ale často tvoří centrum toho doktorátu. V první řadě je potřeba říct, že doktorské studium na AVU je tvůrčí a badatelskou činností v oblasti umění nebo vědecké bádání v oblasti teorie a historie současného umění, případně restaurátorský výzkum. A když jsem mluvil o tom tvůrčím modulu, tak tam samozřejmě patří výtvarná umění a architektura. Podstatné je říct, že cílem studia v doktorském stupni není vytvoření uměleckého díla, ale výkon, který je spjatý s nějakým novým a obecnějším poznáním. A způsob, jakým toto poznání budete formulovat, jakým ho budete vlastně vytvářet, vůbec nemusí nutně imitovat postupy nebo způsoby promlouvání, řeknu, dějin výtvarného umění nebo dalších humanitních disciplín. Ale velmi podstatná věc je vlastně prokázat schopnost a nalézt způsob, tvůrčí způsob, jak získat a zprostředkovat ty nabité poznatky a zkušenosti, které během toho doktorátu vytvoříte. A je samozřejmé z povahy této školy a z povahy myšlení, které se tady pěstuje, že jsou možné i různé mezioborové formáty a ty mezioborové formáty máte jak vlastně pro oblast té teorie, tak samozřejmě se předpokládá přítomnost určitého mezioborového myšlení i v té tvůrčí praxi. Jak už bylo řečeno, to doktorské studium na AVU vlastně startuje už od poloviny 90. let a rozvíjí se teda od konce těch 90. let. Má jednu z nejdelších tradic v regionu. A co je na tom pozoruhodné, že vlastně to mezioborové myšlení bylo vždy přítomno v úvahách o tom, jak designovat a jak rozumět doktorskému studiu na umělecké vysoké škole. Absolventky a absolventi uměleckých škol své studium zpravidla strávili trénováním představivosti, pěstováním estetické citlivosti, hledáním a formulováním původních nových témat, určitou prací s nepředvídatelností, prací napříč systémy, vstupováním do nějakých mezilehlých oblastí. A celý tenhle ten komplex dovedností nazývá dnes už doktorka
vlastně absolventka AVU Izabela Grosseová takzvanou uměleckou kompetencí nebo umělec a teoretik Louis Kaminsr uměleckým myšlením. Tady na AVU máme, řekl bych, velmi autonomní definici toho, co za umělecký výzkum považujeme. Vlastně výzkum, čili ta systematická práce založená na samozřejmě invenci, na kreativitě a zároveň založená v metodickém přístupu. Takový výzkum, při kterém uplatňujeme umělecké myšlení, je z našeho pohledu výzkumem uměleckým. Jak vlastně takový umělecko-výzkumný doktorský projekt vypadá, zpravidla, ovšem upozorňuji, že nenutně, se skládá z části teoretické, z části praktické, ale poměr těchto obou částí a to, co vy vlastně definujete jako teoretický, jako umělecký výkon, to je do značné míry závislé na vašem doktorském projektu a na tom, jakým způsobem jste schopni vlastně nějaký třeba ne zcela běžný mix těchto dvou složek obhájit a vést o něm dialog. Ta škola jako taková, doktorské studium jako takové, je určitý specifický dlouhodobý typ dialogu. A to je možná další stránka, jak vlastně doktorátům na umělecké škole rozumíme. Nutno říct, že umělecký doktorát v žádném případě není tvůrčí stipendium na 3 nebo 4 roky. Pouze dělat umění v rámci vašeho doktorského studia doopravdy nestačí a předpokládá se to navíc, o čem všem vlastně doteď byla řeč. Možná bych teď už vlastně zakončil to, co vám chci říct, ale přesto vás chci upozornit, proto abyste měli co nejplastičtější, co vlastně nejreálnější představu o tom, co vás tady čeká a jak my o tomto, já tomu říkám doktorantský živel, jak my o tom uvažujeme, tak bych vás rád upozornil 3 dokumenty. Opravdu věnujte prosím pozornost tomu vyhlášení přijímacích zkoušek k doktorskému studiu, protože tam je část věcí vlastně velmi přesně formulovaná, kromě těch praktikálí. A pro představu o tom, jak vlastně to studium probíhá, jaký je klokot vašeho individuálního studijního plánu, tak proto je zase velmi dobrý a přehledný dokument, takzvaný průvodce doktorským studiem. Podívejte se zase na naše webové stránky. No a konečně Dušan Zahoranský už to naznačoval. Pro to, abyste měli vhled do myšlení o specificky té zajímavé a problematické oblasti uměleckého výzkumu, a o tom, kam vlastně patří v rámci doktorátu a v rámci doktorátu tady na AVU, tak vám velmi doporučuji stáhnout si z našich stránek PDF-ko takzvanou zprávu o uměleckém výzkumu na AVU, která vyšla v letošním roce. Je to vlastně naprosto čerstvý dokument. A ta vám vlastně nabídne hlubší vhled do toho, jak doktorát na umělecké škole a jeho poměr s tvůrčí a výzkumnou praxí chápeme a v neposlední řadě vám vlastně nabídne slovník, díky němuž toto myšlení rámcujeme a uvádíme do praxe. Tak budu se těšit na viděnou a budete-li chtít konzultovat budete-li mít jakoukoliv otázku, tak se prosím prostě neváhejte ozvat.